Z temnoty byla vytvořena první myšlenka světa. Pouhým zakřivením dokázala pohnout zárodkem nekonečného vesmíru. Síla myšlenky roztrhala hmotu na dvě části, z nichž se každá vydala na odlišnou cestu. Na cestu ducha a cestu hmoty. Dvě zrcadla světa srdce hmoty. Obdařené silou rozhýbat nositele hvězd. Tanec probuzení otce myšlenek. Vesmír, to dokonalé kouzlo, provázející život všech dětí i dospělých, celý život. Nejsilnějším kouzlem je láska, ukrytá v srdci. Je to dar, který udržuje rovnováhu a nesmí být nikdy ztracen.